Tschüss, das ist schon wieder ganz gut, das ist schon Minecraft Duelska, das ist noch ein Maki. Tschüssi. Teda Maki, nein, tam mám dálce. Dneska tu máme mapu, která se jmenuje Jak vycvičit draka. A mělo by to být taková prostě krásná adventure mapa, kde si budeme okočovat svýho vlastního dráčka, teda bohužel asi ne, teda zrovna bez zubku, protože to je přece jenom tohodle. Jak se jmenuje v češtině, Maki? Ty to máš nakoukaný nejvíc. Ty vago, počkej, teďka jsi mě zaskočil úplně. Maki má strašně moc rád. Škyťák. A to je von? Jo. Fakt jo. Škyťák. A jako v angličtině se jmenuje hiccup, jo, tak to je fakt dost divný. Nicméně teda, když jsme k němu přišli, tak on tady už na nás teda jako nám něco povídá, takže v podstatě ho tady necháme jako vypovídat, aby se jako neřeklo. Jinak teda musím říct, že bez zubka teda vypadá zatím celkem docela dost roztomile, jo. Hello. Mhm. A co jsem tak jako koukal, tak měli bychom si tady opravdu draka a budeme vlastně v tomhletom světě lítat různě na výpravy a budeme se potom třeba možná snažit i ochočit nějakého jiného draka, to nevím, to bych kecal, takže těžko říct. Nicméně na začátek bychom měli mít tady Maki takovou tu klasickou zkoušku, jako máš ve filmu. V té aréně. Jo. Jaj. Takže jo, už nám teďko říká, máme jít do té dračí arény a vlastně si i toho draka asi nejspíš i ochočit. Jdem se na to vrhnout lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a pokud chcete pokračování, prostě hoďte tam prostě ty lajky, ať to vidíme, že fakt jako se vám to líbí. A když tady bude to prostě 800 lajků, bude to fakt skvělý a určitě hoďte i odběr, jo, přece jenom další díl aspoň uvidíte. Jinak tady teďko nevím, co teďko máme asi zvolit, jasně, asi si máme jako zvolit, že to hrajeme na počítači, keyboard and mouse. Jo, tak asi to máme takhle, jo, hele, už se co děje. Oh, hele, vidíš je tam? Ježišmere, to jsou tyhle ty prasátka. Jo, v angličtině se to tam jmenuje pebbles, nevím jak v češtině. To taky nevím. Makina se bude, já jsem předpovat na filmu, abyste to... Ne, zase... oni myslím, že to tam neříkají. A nevadí, ale měla by se zkouknout, nebo abys to jo, viděla. Říká, když jsem to nedávno viděla, říká to ten tlustej tam. No, to je jedno, když tak napište do komentářů, pokud to znáte. Jinak, teda, protože máme teda dávat shift, protože musíme být sneak a nemáme se jich bát, takže hezky pomalu k ním. A jo, počkej, máme sebrat nejdřív kamínky. Mám. Máš kamínek? Já mám jo, protože oni mají vlastně rádi šutry, no. Jo, počkej, my jdu oba dva k tobě, nebo choď si je oba dva, jo, prosím tě, jo. Jdeš už máš, ale. Počkej, já chci to druhýho. Pojď sem. Počkej, ale on mě ještě nemá rád. Ne, já potřebuji ještě další kameny. Dej mi kamen, dělej. Víc kamenů potřebuji. Aha, mně se to povedlo už na začátku. No, to je jak kdyby si ochočovala psa, nebo spíš toho ocelota, viď? Jo. Ha, hele, už mám taky. Skvělý. A prej pravým tlačítkem na ně můžeš... Oh, víš to šílený, co se děje? Počkej, takže my si máme jako naučit, jak s ním lítat? Já vůbec nevím. Já už jsem ho ochočil. Já už taky. Super. Fakt doma nevím, víš, to je divný. Že tohle toho velkýho má vlastně ten jeden kluk, jak je stejně starý jak Škyťák, nebo starší o trochu. A pak má něco podobného, nebo zrovna tohle toho, tak má ten, jak mu udělá pak tu nohu, že jo? No jasně. Jinak máme knížku Rider's Handbook potom, jo. A dvojčata tu jsou. Jo, dvojčata, který mají toho draka dvojhlavýho. Jo, ten jak vyplivává ten zápach, nebo ten to zelený a druhý jo. To zapaluje, že jo. Jo, jinak, jump button pomocí spaceu můžeš Maki lítat, jako nahoru, vejš. Tím, že budeš koukat nahoru, tak můžeš, nebo dolů, tak můžeš korigovat, jestli budeš nahoru nebo dolů, jako lítat. Víš, jak to myslím. Ještě tady se říká, jakože, jasně, když budeš lítat, tak máš použít space na to, aby si letěla přímo jako dolů, aby si nabrala rychlost. Jasný. To je docela zajímavý. Tak ještě nám něco chcete, dvojčata? Ne, už to je všechno. A máme jít asi nejspíš tímhletím. Jo, hele, ty máš kruh vlevo, vidíš? Jo. A tam do toho musíš vletět. Takže hezky, takhle. Počkej. Ježišmere, počkej, to není až tak jednoduchý. Jo, nahoru, jo, Maki nám to teda aspoň zabere za mě, což je docela fajn. Možná si dej F5, možná to bude pro tebe jednodušší. Ne, nebude, F5 je špatná. Já jsem si dal třeba. Já třeba s tím moc neumím. A to vypadá to dobře zatím, ne? Jo. To vypadá fakt dobře. Jakože prostě dáš takhle dráčka a pomalu a listě takhle prolítáváš. Jasně, a my se dostaneme tady do tohohle. Tam do toho jejich města. Jo, ne do stáje, jakoby asi možná. No a zatím jen prolítáváme. No jasný. Dobrý. Jo, ale tady ten dvouhlavej. Jo, tak jsme se měli dostat sem. No, tady ta jejich stáj. Dobře, tak co teďko? Jo, dvojčata k nám mluví zase. No, tenhle ten tlustěk, ten... Jo, jakže se jmenuje? Nevím. Fishlegs. To je fakt divný. Nevím, jak se jmenuje.
Dobře, jo, že asi nejspíš něco řekne ten Fishlex. Hele, už je to říká. Jak je to v té angličtině, tak je to opět takový prostě divný, škoda, že to není v češtině, ty jo. No nevadí. Nicméně, on tady někdo teda asi v těch stájích bude jakože Dragon Research, že bude jakoby, jak to říct, schánět údaje o těch dracích, nebo že my možná budeme schánět údaje o nich. Možná. Že budeme jako schánět nějaký informace o nich. Ale to je ten jeho, ne? No jasný. Meat look. A že on má tak to, pak to mimino. Ještě ani nevím. No, ve třetím díle tak on má mimino, takový prostě tohodle toho akorát mimino a ten se strašně rozumí pak s velkým drakem od tý mámy, nebo v druhém díle vlastně. Já si to už fakt nepamatuju, já jsem to viděl párkrát, jenom Maki na to má nastudovaný. Máme jí teda asi nejspíš na nějaký combat trial, takže na nějakou zkoušku útočení asi nejspíš půjdeme. Jasně, když dáš shift, tak on si sedne. No jasný. Tak, teď máme prý zkontrolovat nějakou knížku ohledně draků. Tu asi nejspíš budeme mít jako furt neustále u sebe, že taková ta informační knížka kvůli tomu, kdybychom náhodou asi narazili na nějaký jiný, aby jsme věděli, jak se k tím chovat. Možná. Ale tady naming station, ne, ten, jestli si chceš pojmenovat, chceš ho pojmenovat? Musíš si dát nějaký doméno Maki. Ale přemýšlím, co si tam dám. Ne, já to mám jednoduchý. To je normální u mě, že jo, tohleto. Ale počkej, a on půjde za mnou? Pebbles, pojď za mnou, dělej. Já nevím, jako, který je můj tečko. Tenhle? Jo, ten je můj. Tak, jaký má prdík? A já mám. Markanda. Ne, to bylo hned jasný. Nejseš vůbec originální. Počkej, dej shift a pravý tlačítko a on si sedne. Musíš držet shift. Sorry. Jo, dobrý, já smutně nikam neuteče. A teďko, kde je teda ta knížka? To je tady to? Jo, jo, pojď sem, hele. Tady je knížka, kterou si můžeme se... Přijde vodítko, si můžeme vzít dokonce i sebou, jestli chceš. Nemáš vodítko, jestli chceš. Vezmu si. Dobrý. Jinak, tady je teda knížka, kde máme teda jako napsáno nějaký ty typy právě na ty draky, což, jo, je tady docela jako hodně. Když tak potom si samozřejmě nějakýho taky vezmem, že jo. No a máme jich teda asi nejspíš nějaký ten combat training, ale to nevím, kde teda momentálně teda se nachází. Počkej, já se kouknu, co teďko nám to tady psali. Vím, Maki, pojď sem, kam jdeš? Sorry. Máme si promluvit ještě znova s tím nějakým snorlutem, nebo jak on se jmenuje. Bylo to tam napsáno, to ben... Jo, tady nahoře, to je ten tvůj, jak jsi říkala, ten brňous, ten týpek. Ne, tohle to je Casanova, když se to tak vezme. Casanova. On si myslí, že je strašně boží a nejdřív, že jo, chce tu škyťákovou, pak chce tamhle tu Rufunu, nebo jak se jmenuje, a pak chce vlastně škyťákovou mámu, že prostě on je ten nejlepší. To vůbec nepamatuju, vůbec. A, dobře, jo, počkej, potřebujeme draka, teď potřebujeme draka. Budeme se učit to, jak může náš drak krásně plivat oheň. Já teďko koukala na Makinu, jak to tam zkoumala. A mám nějakou to kůži z draka. Taky jsem dostal, no. Hele, má ťuknu tím. O, promiň, to bylo do tebe, Maki. Můžeme takhle teda házet takovýhle jako koule. Hustý. Tam nahoře ještě? Tu mám všechny? Nebo ne? Máš tam, dostala se tady všechny? Ne, tady jeden, hele, ještě. Balonek. Ještě tam je. Furt tam je, počkej. Ne, máme všechny už. Teda, ale spomně, to tak přijde. Schválně kouknu někam dál. Nevidím tady vůbec nic, teda. Taky ne. Mi neříkej, že jsme ještě všechny neudělali. Je tam, aha, tak ještě jeden je tady, Maki. Máme to. Dobrý, takže už zase konečně tady s ním můžeme krásně kecat. Dodělali jsme to kompletně všechno. Jo, a už prý nějaký ten hiccup na nás čeká venku, takže aha, máme jít k nějaký velký budově a máme se s ním asi nejspíš teda pokecat. Jo, Great Hall, vidíš to sama. A my jsou strašně pomalí, ty mrňousové. No a co? Ale zajímavý dusot dělají. Jo, jo, jo. Dobře, takže budeme muset zase znova lítat. Hezky space. Maki, ty jsi letěla někam dolů? Ne, už letím nahoru. Dobře, nevím kam teda ale máme jít. Jo, to taky nevím. Musíme to teda někde najít. Nějaká velká budova, jo, nějaká Great Hall se to teda jmenuje. Jo. Takže těžko říct. Možná tady. Nebude to tamhle to nahoře úplně? Hele. Jako ta jich hlavní, že jo? No právě to má být nějaká ta nejhlavnější. No tak to je tady. Já nevím, kde se ješ totiž. Aha, nahoru je, leď. Plně nahoru? No tady. Jo, mám to. Jsi tamhle. Aha, já jsem byl úplně někde jinde. Dobře, takže už nás teda můžu úplně jmenovat jako oficiálním jezdcem na dracích, což je docela fajn. Aha. Teďko něco, že jo, že my jsme teda vikingové z Berku, se tak jmenujou. Ty máme někomu pomoct nějakým vikingům ještě dalším? Možná. A prej dostaneme potom nějaký token, který můžeme dát potom tomu drakovi. Ne, ten token můžeme dát potom tady dovnitř, tady do té Great Hall. Jo. Nevím jenom teďko konkrétně teda kam. Tady máš dokonce i mapu takhle udělanou. Zajímavý. A samozřejmě můžeme navštívit každý ostrov, který je v okolí, který je tady asi... je ryba. Ryba? Ryba. Rybagla. Ukáž. A jo, víš, jak je bugla. Chytla se mapu, nebo dostala se mapu. Taky mám. Takže počkej, dáme F5. Jasně, na té mapě teda máme, tu se asi nejspíš budeme jakoby zvětšovat, tam kam bychom měli jít potom, nebo já nevím, se to bude asi ukazovat. Jinak pravým tlačítkem dostala si knížku. Jo.
Nevím, jak mám otevřít ten quest log, nevíš? Tu knížku? Jo, tak to nevím. Možná slez z toho. Jo. OK, takže máme teda quest. OK, Maki, takže první misi, co tady teda máme, těch misí je tady docela dost, takže to máme jako opravdu na dlouho. Dneska uděláme asi jednu tu první misi, příště už tak budeme pokračovat dál. První mise je teda to, že oni teda se chystají na takový ty dračí závody, jak oni tam mají, že jo, ty ovce a podobně, ano, jestli si pamatuješ. Nejlepší černá ovce. A vlastně tady píšou, že teda všechny ovce utekly a my musíme se teda postarat o to, aby jsme teda ty ovce samozřejmě nějak dostali zpátky. Máme zajít za Astrid. Astrid se nachází Dragon Racing Goal Baskets, takže tam, kde jsou nějaký ty golový branky, tak tam to se ona teda jako nachází. Takže ji musíme někde jenom sehnat. A okay. Kde by se to ale mohlo nacházet? Teďko těžko říct, že jo? Vůbec jako teď nevím. Nebo je to tady? Ne, to je nějaký. Tím hlavně jak lítáš, tak musíš neustále koukat furt nahoru, že jo? No jasný. Tady myslím si, že možná ty ovce tam asi jsou. Měly být. Máme. A kde to je? Tamhle, tady máš ty branky. Jo, už to vidím. Takže zajdeme teda za tou Astrid, pokecáme si. Jo, tady, to je vlastně ta Škyťáková, viď? Ano. Hele, tak sedni si, Makando, a jdem na to. Takže, jsme tady teda, ona má za sebou, má toho svýho dráčka, hele. Jak se drbe? Buřina. Dobře, takže tady máme teda ty branky, takže vidíte, to teda máme jako vzít a přinést to sem, jo. Dobře, spacem jí máme tu ovci vždycky jakoby hodit někam, jo, že ji odhodíš. Spacej stačí do těch barevných, těch jako do těch branek, jo. No, tak logicky. No, já myslím, třeba jestli nemá nějakou klec, víš na to. A potřebuje 4 ovce. Ok, a kde ty ovce najdem? Těžko říct. Asi nejspíš po tom ostrově všude? Asi možná, jo. Bychom se teda na to mohli kouknout. Tak každý platí jiným směrem? Kam? Těžko právě. Pám, jo, ovce. Jo, ty se zrovna našla. Tamhle druhá. To nebylo těžký, hele, čiž na to. Jak se sbírá? Jenom k ní přijď. Lítni. Jo, mami. Počkej, já tak třeba taky nevím teda jako. Ha? Jo, jenom k ní přilítni. Ty nemáš, Maki. Já ji nemám, tak ne. Jsem jí sežrala. Ne, to ne. Dej si F5, bude to možná daleko jednodušší. Aha, ale koukej. F5 strašně. Ha, mami, koukni na mě. Jo, mami. Je to dostat taky jako složitý, no. Hop, je tam? Mami! A jak se hází spacem? Ale zase ji nemáš. Mami, v držce. Nemám. Ne. Ne, mi řekni, aby jsi mi měla v to. To je fakt divný. Vždycky k ní jenom přilítni, on jí jako čapne. Stačí nad tím jenom. Já už jí mám. A jinak k tomu potom, když to tam chceš hodit. Dobře, pokaždý, když ty spadneš na zem, tak už jí nemáš. Jo, já ti teďko nechám ty dvě, jo, a ti máš. Ne, mě to nepůjde, Mendo. Dobře, tak mám to udělat? Jo, mě já vždycky spadnu dolů, takže to nechám na tobě. OK, takže hop, jedna, ještě jednu. Nevíš, no, je tady další? Máš tu u mě. On je tady víc, hele. No, tak logicky. Takže vlastně to je všechno už. Takže já to tady jenom dohodím. Máme to! Stačí už jenom dolítnout zpátky, takže se můžeš Maki vrátit hezky. Tak, super. Prej získáme nějaký token. Já mám nějaký Astrid token, máš ho taky? Jo. Takže ten token prej si můžeme donést právě do té velké haly, jak jsme tam teďko před chvilkou byli. Počkej, oni neříkejme, že můžeme mít i ten závod. Chci si dát závod. Nechci si dávat závod. Škoda. No, kdybychom byli ve čtyřech, tak bychom mohli dát ve čtyřech týmech, no. Nevadí. Dokončili jsme quest a ne nově teda se nám odemkli Dragon Racy. A kam si to bude moc dávat? Hele, má takhle tady sedí z draka a já ji hezky nechám posadit a nikdy bychom tady prý měli mít svoje vlastní, jak to říct, že znamení, kam to můžeme dávat? Já teďko nevím, jak to popsat. Jsem si to právě četl právě v té knížce a tady to právě někde můžeme do něčeho dávat. Nebo je to na té mapě? Nebo takhle ze strany třeba? Ne. To je fakt divný. Možná ten stojk? Ne, ten to taky, to je ten jeho táta, že jo? Prý nějaký pedestal máme najít. Locate Treppership. Máme novou mapu, nový quest, jo. Aha, teďka se tam akorát udělal. Divný lidi, nemůžeme to vůbec nikdy najít, nevíme kam to máme teda dát, tady to je právě napsáno, že find the pedestal that matches your character token name and interact while holding the token to display it. Těžko říct, nevím prostě, kde ty display pedestaly jako teda se nacházejí. Nicméně, tady bych to asi dneska ukončil, že bychom měli takovýhle první krásný jako díl, kde jsme se jako učili právě s těma drakama a když tak jsme teda udělali i ten první quest. A uvidíme, co se teda bude dít dál, protože se nám tady ukázaly nějaký nový questy, že máme prej pít po nějakých pirátech. No, uvidíme. Po nějakých lodích. Jo, budeme muset asi nejspíš zničit. Nicméně, teď to ukončíme, doufám, že se vám videjku líbilo, pokud dejte like a uvidíme se ještě někdy příště. Zatím, čus. Čus.